Ahoj, tady Verča. Paula, Berkovi na kolech. Zdravíme z 32. dne našeho Eurotripu. Aktuálně jsme vyšlapali ze San Maxim asi 200 výškových metrů po docela frekventované silnici, ale pak jsme odbočili a teďka se tady motáme okolo kopečkama. O, to moc vidět není za náma. Teďka se tady motáme kopečkama a vstupujeme do Provence. Kolem je to krásný barevný rozkvetlý. Vinice a vesničky malebný, moc hezký. A akorát je docela vedro, tak nevím, co budeme dělat v létě. Asi se uvaříme. Opečeme to. Dneska nebudeme řešit problém s kempem. Dneska se rozhodla Claire, že nás ubytuje s rodinou. Má dvě děti ve stejném věku, jako jsou ty naše. Takže kluci se spolu vyřádějí. Teda kluci se vyřádějí, nevíme, jakýho pohlaví jsou jejich děti, ale vyřádějí se tak, jak tak. A my se budeme mít trošku klidu. Ne? Přesně tak, se čtyřma dětma budeme mít přesně opravdu jenom trošku klidu, ale oni musí taky jednou spát, no, že mi taky vlastně. No, uvidíme, takže snad to dneska bude večer trošičku klidnější a zítra pokračujeme ve šlapání Provence. A držte nám palce, protože Olda si zase vymyslel, že by se chtěl podívat na vodopád. Takže nás zítra čeká velmi příjemné převýšení. Takže on zase zítra bude nějaký kopečky, ale tomu se tady asi nevyhne. O to je ta krajinka malebnější, je to tady hezký, barevný. Zas ty výhledy stojí za to. Je hod potřeba něco vyšlapat, abyste něco viděli, co tak se dá dělat. A vůbec nám nedochází, že jsou čarodějnice dneska, krom toho, že jako jsme si teďka prolítli Facebook a vlastně všichni to řeší, takže užijte si čarodějnice zítřejší volno. Nevíme, jestli je ve Francii zavřeno v obchodech nebo jo, o svátek, takže radši jsme udělali dneska větší nákup, ať to máme v klidu. A na závěr tu máme zase poděkování za startovač, který proběhl, a děkujeme Daně Dulíkový, děkujem ti moc. Takže díky, Dano. Mějte se a zítra se těšte na další video. Ještě večer naházíme pár foteček tady z toho přejezdu té krásné krajinky. Loučíme se. Ahoj.